Pěkný den, dámy a pánové, pojďme se společně podívat na další zadání projektu 50 fototýdnů. Já se omlouvám, že tohle zadání vychází až v den, od kterého můžete fotit, tedy pondělí 24.10., ale bohužel pracovní cesta se protáhla až do neděle dlouho, dlouho do noci. Ne tak, jak myslíte, ale bylo to opravdu tím, že jsme ještě balili studio celé a celou produkci, takže až teďka mám prostor na to natočit tady tohle zadání. Nicméně my budeme pokračovat v tom, co jsme začali minulý týden, to znamená nějaké srovnání dvou protikladů. Minule to bylo srovnání malého a velkého, to znamená velikostní rozdíl, kde opravdu byly potřeba dva předměty na to, aby jsme je mohli srovnat. Tentokrát budeme srovnávat něco možná trošku jednoduššího, a to rychlé a pomalé, to znamená dvě různé rychlosti, dva objekty s různou rychlostí. To znamená například v tímhle tím způsobem, kdy srovnáváme ten život lidí, kteří projíždí kolem, versus ten jeden okamžik, který trvá věčně pro ty, kteří tam stojí. A samozřejmě je to podpořeno krásně dlouhým nebo delším expozičním časem, který nám tu rychlost ještě podtrhuje. A hodně to bude o práci právě s expozičním časem. I když nutně být nemusí, může to být opravdu taková ten objektový kontrast, to, že si vyberete dva objekty, které srovnáváte, a ty sami o sobě jdou proti sobě tím, tou logikou věci, že jeden je opravdu pomalý, jeden je super, super rychlý. Takže i tohle je způsob, jak se k tomuhle tématu postavit. Můžete si vybrat nějaké objekty, které jeden se neustále hýbe, jeden stále něco rychle dělá, jeden tam stojí věčně, je velice pomalý. Můžete se vydat nějakou kreativnější cestou, například tohle je pro mě opravdu velice pěkný příklad toho, jak by tady takovýhle snímek porovnání rychlého a pomalého mohl udělat. Vlastně, že ty pohyby jsou neskutečně rychlé, ale ta zenová mysl je nastavená na úplně jinou rychlost. Takže tohle je pro mě třeba snímek, který se mně hodně líbí pro tady tohle téma. Nicméně, není to vždycky o tom, že musíme srovnávat dva snímky nebo srovnávat ty dvě rychlosti. A shodou okolností, to, co teďka řeknu na závěr, bude naše složitější varianta pro tento týden. A to je srovnat tady tuhle, nebo ukázat tu juxtapozici té rychlosti v jednom objektu. V jedné scéně, v jednom objektu. To znamená například super rychlé zvíře, které ale zrovna chrápe. To znamená, je tady ta rychlost toho objektu, o které my víme, že to je jeden z nejrychlejších tvorů na planetě. A zároveň ale je tam prostě ta ospalost a je tam ta jeho aktuální nálada. Stejně tak můžete se třeba vydat hledat nějaká sportovní auta, která mají zrovna, třeba se jim vyměňují kola nebo mají prázdné kolo. Nepropichujte kola sportovním autům, abyste udělali fotku. Najděte si něco, kde tady tohle se dá použít, to znamená na vrakovišti najít nějaký super rychlý sporták, který tam je a rezne a je prostě, ta rychlost je pryč a už je to jenom pomalost. Takže můžete se vydat tady tohle s tou cestou, kdy to zkusíte srovnat v jednom zajímavém objektu. To je ta těžší varianta. Nicméně samozřejmě vydejte se i cestou toho, že vezmete rychlý objekt, pomalý objekt, dáte je vedle sebe. Vydejte se cestou toho, že postavíte jeden objekt, všechny za ním rozmažete dlouhým expozičním časem. Najednou možná nemusí být ani tak moc rychlé, abyste ukázali na fotografii, že vlastně jsou neskutečně rychlé. A samozřejmě rychlost a pomalost je hodně o úhlu pohledu, to znamená to, co se někomu může zdát rychle, se někomu jinému může zdát úplně pomalé. Pro nás tady na Zemi se Země otáčí velice pomalu, jednou za 24 hodin nám tady udělá tu otočku kolem vlastní osy, ale z pohledu vesmíru tady pádíme neskutečnou rychlostí prostorem, takže i tady tohle z toho se dá samozřejmě použít. Ne všechno se jeví, ne všechno, o čem říkáme, že je rychlé, musí být nutně rychlé, pokud třeba odzoomujeme. Takže všechny tady tyhle věci použijte proto, abyste mi v jednom snímku srovnali něco rychlého, něco pomalého. Já se budu těšit na vaše fotografie, mějte se krásně, no a vidíme se u dalšího videa.